Obrovská rychlost, drsná havárie a velká síla sesterského pouta. Závodnící dvojčata Alíja a Jasmín Kolocovi spolu s hvězdou evropského šampionátu tahačů Adamem Lackem pronikli do světa vytrvalostních závodů. Náročný okruh v belgickém Spa byl však tentokrát na jejich síly týmu Bagíra. Ten po hrůzostrašném momentu 12-hodinové klání nedokončil. Spa, hluboko v ardenských lesích, přes 7 kilometrů dlouhá trať, domov velké ceny Belgie, Formule 1 a řady dalších závodů, včetně 12-hodinovky seriálu 24 Hour Series. Tu se rozhodla pokořit i stáj Bagíra. Je to zábavný, ale náročný okruh. Několik zatáček vás tady pěkně vystraší. Proč jezdci i fanoušci milují Spa Francorchamps? Jeden z důvodů vidíte za mnou. Ikonická dvojzatáčka Eau Rouge Radion s převýšením 22 metrů. Dějiště úžasných momentů, ale v minulosti i smrtelných nehod. Její poslední obětí se před 3 lety stal 22letý pilot Formule 2 Antoine Hubert. Přesto jezdce nepřestává fascinovat. Spa je opravdu meka motorsportu, protože už jenom když vyjíždíme tady tou bránou a vidíme tady tu zatáčku za mnou Eau Rouge, tak si člověk vzpomene na to, co se tam dá prožít. A další zážitky mají teprve přijít. Nejprve je na řadě bitva o co nejlepší postavení na startovním roštu. 3 piloti Mercedesu AMG GT4. Každý z nich dává maximální úsilí do jednoho rychlého kola a výsledný průměr stačí na druhé místo v rámci třídy. Tady však kvalifikace velkou roli nehraje. Bude to pro nás úplně nová zkušenost. Čeká na nás řada výzev, mnoho aut na trati, střídání jezdců a náročná je i 12-hodinová délka. Je sobota a závod tady ve Spa začíná. Na jezdce a jejich stroje dnes čeká 5,5 hodiny bitev na trati. Zbytek se pak dojíždí v neděli po noční přestávce. Do té doby je třeba udržet se v kontaktu s čelem. Bagíře se to zprvu daří, tým totiž funguje skvěle nejen na trati. Každý krok stáje řídí závodní inženýr. Jeho plánování, strategie či zastávek v boxech může být rozdílovým faktorem. Člověk musí mít rychlé rozhodování, musí mít v podstatě schopnost reagovat v krátkém čase na situaci, kdy musí dát jasný pokyny týmu, co mají dělat. Vše může být naplánováno do posledního detailu. Ve Spa ale stačí ke katastrofě jediná chyba. Jasmín Kolocová usedla do kokpitu jako třetí po svém dvojčeti a Adamu Lackovi, když roztočená zůstala stát uprostřed trati, děsivé čelní srážce nešlo zabránit. Šlápla jsem brzy na plyn, ztratila jsem kontrolu nad vozem a skončila v tom nejhorším možném místě. Je téměř zázrakem, že z těžké havárie vyvázla bez zranění, slzám zklamání se ovšem neubránila. V tu chvíli se ale mohla spolehnout na člověka, se kterými od narození pojí pevné pouto, svoji sestru. Ptala se mě, jestli jsem v pořádku a říkala mi, že je to dobré, ať nepláču. Přišla z vyšetření a brečela, proto mě hned zajímalo, jestli není zraněná. Objala jsem jí a ona hned začala řešit, jak dopadlo auto. A já jí řekla, na tom teď přece nezáleží. Hlavní je, že se nestalo nic tobě. První setkání s vytrvalostí Bagíře podle představ nevyšlo. Tohle je ale pouze začátek dlouhé cesty. Na jejím konci by jednou mohl být start v legendární 24-hodinovce v Le Mans. Jiří Šlégl, CNN Prima News. A autor reportáže s týmem Bagíra vyrazil minulý víkend do Belgie. Jirka Šlégl. Jirko, dobré ráno. Krásné ráno. Ty jsi byl přímo v centru dění, tak jak tým prožíval ty chvíle po nehodě mladé závodnice? Já si to pamatuju velice dobře, my jsme stáli všichni vlastně v boxech a sledovali jsme ten závod na obrazovkách, které tam mají inženýři a byl to v první chvíli velikánský šok, protože jsme viděli Jasmínu Kolocovou, jak se roztočila, říkali jsme si, OK, to bude dobré, pojedeme dál, ale pak přišla ta obrovská rána a v tu chvíli samozřejmě, když tam jste v přítomnosti Alíny sestry, Alína otce, Martina Koloce, šéfa týmu, taky vnímáte ten strach, který tam všeobecně panuje. To znamená, první myšlenky jdou k tomu, jestli je závodnice v pořádku.
až pak se řeší ta závodní technika. Přesně takhle to bylo. Naštěstí Jasmín je v pořádku, takže do těch dalších závodů bude moci být připravená. Teď je otázka, jak se to vyřeší s tou závodní technikou, která teda dostala opravdu velikánský šrám, ale to byla ta druhořadá záležitost vlastně v tu chvíli. V reportáži padlo, že je to začátek dlouhé cesty. Tak co dalšího závodní stáj s českými kořeny čeká? Je tam obrovské přání, obrovská touha dostat se do závodu, který proslavili třeba i filmové hvězdy jako Steve McQueen nebo Matt Damon či Christian Bale ve filmu Le Mans 66. Už jsem teda naznačil, že se jedná o 24 hodin Le Mans. Je to obrovský sen celého týmu. Právě i s ohledem na to, že velkým cílem Bagíry je vlastně prosazovat nějakou diverzitu, větší rozmanitost motorsportu. Právě sestry Kolocovi toho jsou společně i s jejich parťákem Adamem Mlackem velkým, řekněme, příkladem nebo ambasadorkami, protože jsou to dvě závodnice, jejichž kořeny sahají až na Seychely. Spolu s nimi český závodník Adam Mlacko, naše velká hvězda trakového sportu, mistr Evropy v závodech tahačů. To znamená i vlastně dávat příležitosti těm, řekněme, závodníkům z méně tradičních závodnických zemí, aby si splnili ten svůj sen a dostali se až na vrchol toho motoristického sportu. Ty zmiňuješ právě diverzitu v motorsportu. Jaké další osobnosti vlastně stojí za tím a prosazují tu větší rozmanitost v tom světě závodních tratí? No, tady bych zmínil vlastně tu hvězdu úplně z největších a tou je Lewis Hamilton, 7násobný mistr světa Formule 1, vlastně dlouhodobě bojuje za to, aby se, řekněme, ten motorsport více otevíral celému světu i, řekněme, těm lidem a talentům z méně majetných oblastí, jako je právě třeba Afrika nebo potažmo Tichomoří či Asie. A právě Lewis Hamilton založil proto i speciální komisi, aby právě na podporu té diverzity fungovala ve světě motorsportu i Formule 1. Jirko, my ti děkujeme za podrobnosti a sdílení tvých zážitků a přejeme ti hezký den. Díky, pěkný den.